Takže ahoj lidi, tady teďka vítáme z dalšího videa. Dneska jsme na lyžích, jak můžete vidět, že ano? Aha, cházíme se na Papovsku. Ano, tady takové krásné středisko. Moderní lanovky, jak můžete vidět. To, co teď uvidíte, slouží pouze pro pobavení. Je tady Manchester, před chvílí to otevřeli a chystáme se na sjezd dolů. Tam byla vyloženě bitka, kdo pevní povede tu vniketky. A to jsme už nenatočili. Ale pustím vám k tomu video, které se tomu nejvíce podobá. Strašně se těším, tam je i nějaký skok, je tady snowpark, možná zkusíme, ale trošku se bojím, takže... Tam k tomu hodně hnědý flipy. Takže uvidíme, jak to dopadne. Martin už se vymlel. Radíme, stož mi na lyži. No. Takže naše první jízda, naší první sezóně nás právě čeká. Takže těšíme se. Teď jsem zase na lanovce a si jsou přede mnou, že první jízdu mám za sebou. Úspěšně jsem spadla přesně 2krát. Takže jo, ten sníh je strašně tvrdý, ledovka, takže ono, to chvíli budete vám si na to zvyknout, ale to moje první jízda sezóně, takže super, dokonce mám nové lyže, myslím, že jsou opravdu krásné, není nic, co by se na nich vytkla, jenom zatím jsou trošku jako dlouhé, takže musím si na ně první zvyknout. Snad uvidím kluky, třeba na svahu, tak vám je natočím. Tady jede Marta a hnedka za ním Ráďa. Marta a Ráďa. To tam natočí oba dva. Čau, tady jsem já, Marta a Ráďa. No, tak jak se ti to tady dneska líbí? Tady je nádherné, já jsem si myslel, že sníh bude takový, jakože sníh bude takový mokrý celý a ku podivu je to normálně možná i led. No, ona je totiž inverze, to znamená, že vlastně teplý vzduch je nahoře a studený je jako ve městech a ten teplý je vlastně jak kdyby na horách, což se děje málo kdy. Tím pádem tady je, myslím, že 5 stupňů a u nás v Ostravě je -4, myslím. Takže a myslím, že ona i tady super, třeba na lanovce tady u nás. A vypadá to tady super, že? Dole myslím, že je něco kolem 2 a tady myslím, že nahoře jsou 4 nebo 5 nebo 6. Takže my skoro budeme vystupovat, tak zatím čau. Čau. Musím říct, že teda počasí je nádherné, ale ty fronty, ty jsou hrozné. No. Ale jako počasí fakt krásné, úplně se to vydařilo. Sjezdovka taky krásná, nic neklouže, lyže perfektně drží na tom. Takže je to super lyžovačka až na ty fronty, no. Tam musíme čekat fakt strašně dlouho. Nazar, takže jsem si změnil teďka lyže za snowboard, takže mám snowboard teďka, takže to bude sranda.
Tady druhý den, teďka mám snowboard i já, i Marťa. Takže super, já nevím. Já na tom neumím, já jsem na tom nebyla přesně rok. Já tam byl včera, po roce. Jo, a na tom byl včera, já jsem na tom nebyla rok, jo, koukejte. Tady takhle teďka vypadá fronta na tom paprsku. Na lanovku. Takže nám nezbývá nic jiného, než to prostě ukončit, protože ta fronta je hrozná. Neustále tady prostě chodí běžkaři, kteří přijde jich třeba 20 ve skupině a mají okamžitě přednost, takže oni se vlepí před všechny lyžaře, potom se tady tvoří fronty. Motají se potom mezi těma lyžařima na sjezdovku, a když se to snaží si je, nebo já nevím. No, tady třeba máte jednoho. Jo, dívejte na něj. Prostě nebaví mě to, dneska jsme tady šli pouze na 2 hodiny, protože dopak jsme šli ještě na brusle na led do Šumperka, ale já jsem si za ty 2 hodiny, dobré, 1,5 hodinu sjela přesně 2krát. Já jsem si to sjel 3krát a ten kvůli tomu, že jsem se tady trošku podíval tou frontou a předvíhal jsem, ale to fakt jinak by jsem tam fakt za 2 hodiny a 3/4 stoupil se jí ve frontě na lanovku. Přesně. Já jsem si jednu jízdu dala se snowboardem, protože jsem se to chtěla naučit, ale nešlo mi to vůbec, nešlo se mi přetočit na přední stranu, takže jsem na to vykašlala, do toho jsem dělala ty fronty, tak jsem si vzala lyže, ano, mám zase lyže, ale toto bude až asi moje poslední jízda, protože v těch frontách se to prostě nedá. Tam fakt čekáte půl hodiny, než se dostanete na tu pitomou lanovku. Potom pojedeme do Kunčice, už takové front, že tam teďka jsme seděli na kamě, tam vůbec nikdo není, ale lanovka tam je 4sedačková, je za mě pohodlnější a sjezdovky jsou lepší, podle mě. Než že pojedete do Kunčic. My tam nikoho nechceme. Toto bude naše poslední jízda. Hodíme tady něco z té poslední jízdy a my se zatím s vámi loučíme. Čau. Čau.